přední obroučky. Vojtěch Hruban se dostal do hry, na chvilku v kontaktu s balónem. Hruban, Peterka, je to tam! Martin Peterka trefuje tříborovou střelu. Martin Peterka se zatím to dominantní kolo v podkošovém prostoru. Teď Peterka, ten má rychlost, Hruban střílí, dává těžkou střelu. Vojtěch Hruban proměňuje. Taky tentokrát si Chorvati dávají trošku na čas, zatímco si Jaromír Boháčík teď diriguje své spoluhráče. Peterka, 7 vteřinek na zakončení, Jaromír Boháčík trafuje trojku. Výborně, Martin Peterka, vyžádal si mít potom zebrání. Basketbalistů v modrých dresech je z nich cítit obrovská energie. Áno! Peterka! Martin Peterka! Jenom potvrzuje, že český má míč pod kontrolou. Auda, Hruban, dobřej sehnal. Znovu sehnal. A ke střele se dostal Martin Peterka! Perfektně, rychlá střela. Šetříme si až na Evropu, Honzo. Je to příprava, točíme spoustu hráčů. Mně se líbí výkon Ondry Sehnala, který hraje za Tomášem Satoranským a hraje zatím skvěle. Martin Peterka trefuje, David Jelínek je naším hráčem. Sehnal a další útok českého týmu. Peterka! Martin Peterka! Zproměnil oba trestné hody, 64-78. Satoranský teď diriguje své spoluhráče. Povodil si míč za zády, Peterka. Au, znovu skóruje za tři body po asistenci Tomáše Satoranského. Těch Chorvatů. Peterka, dobře, výborně. Teď skvěle tam se běhl Tomáš Kyzlink. A znovu. Tak, takhle spolupráce dneska funguje. Tomáš Satoranský